Roničky, roničky, kdo pak vám dal hlas? Kašpárek maličky, nepojď je tam hráz. Roničky, roničky, co to zvoní v nich? Mám menšiny písničky, Vánoce a sní. Roničky, roničky, kdo pan dal ten hlas? Kašpárek maličky, ať si mi hlas. Roničky, roničky, mám menšiny písničky, Vánoce a sníh. Sláva už je sníh, jedem na salích. Kluci křičí, zvonek zní, jenom táta stih. Kouká na syna, uši napíná. Co to slyší v rolničkách, na co vzpomíná? Zvonky dětských let, rozezvoňte svět. Těm, co už jsou dospělí, a tě znova pět. Zvoňte zlejínka, stačí chalinka. Vzpomínka jak rolničky v srdci zacinká. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Kašpárek maličký, nebo tě dám hlas. Rolničky, rolničky, co to zvoní? Mám menšiny písničky, Vánoce a sní. Rolničky, rolničky, kdo pak vám dá hlas? Kašpárek maličký, nebo děda mráz. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Maminčiny písničky, Vánoce a sní. Sněží. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Meša. My jsou si nejlepší, všichni dní máme rádi a myslím, že tím mít rádi ještě dlouho budeme. Doufám, že jste dostali strašnou spoustu dárků a že jste si Vánoce maximálně užili. Přeju vám všechno nejlepší do nového roku, hodně zdraví a hlavně štěstí. A doufám, že se i v novém roce budeme pravidelně potkávat. Děkuju, že vás mám.